Ahoj. Tohle vždycky chvíli trvá, než já rozjedu ten Sleeping Dogs pro streamování, protože musím přehodit monitory softwarově, nemusím je tady stěhovat. A pak to tady spustit speciálně. No je to prostě divný. Ale hlavně, že to funguje. Jinak, minule jsem si všimnul, že se to občas, hlavně v cutscénách, zpomalovalo. Tady kašlou všichni zborově. Ale to bylo zajímavé, protože se to zpomalovalo jenom na streamu, ale já jsem to tady viděl všechno plynule. Hej, co to bylo? Jo, to mi asi chce tady prodat jídlo. To už jsem dávno pil, to už nechci. Já se teda podívám, co mám dělat. Dám se teda na tu dráhu gangstra. I když bych radši dělal poldu teda. Tady v té hře. Jak se s tím posouvalo, sakra? Jo, ono se s tím neposouvá, musím takhle až na kraj. No a tady je gangsterská mise jenom tahleta. Protože člověk, kdyby dělal oboje, tak oni mu potom pomizejí ty ostatní a nebude dobrý ani gangster, ani polda. Tak já jdu tady řešit zlatýho kapra, jo, co to má být? Dobře. Autobusák. Jo, to bude ta jízda s tím malým autobusáčkem. Tak tam dojdu asi pěšky. 100 metrů, jo. A než bych na něco nasét a dojel tam, tak už tam budu pěšky dávno. No jo, jenže. Já jsem si teďka, moment, nebo že bych to nechal. Tu kameru, že jsem si, no já to nechám už, že jsem ji posunul nahoru. Ani nevím, jestli tam je, protože teďka to mám bez ní. You restored order to the Night Market. Well, you took a chance on me, Winston. I wanted to make sure it paid off. You got the right attitude. It's gonna pay off for you. You'll see. You know anything about the minibus racket? Well, same as everyone. If you want to drive a good route, you pay the toll. That's right. You know the pickup on Marlboro Drive? The most profitable route in the whole fucking city. From now on, it's yours. Thanks. I appreciate it, Winston. Dog eyes, Walt. Right now it's his room. But you know how to deal with it, huh? It'll be my fucking pleasure. I gotta take this. Take a few of the guys with you to back you up. To mi připomnělo hudbu. Ten telefon, jak mu zazvonil. Že jsem si chtěl zapnout hudbu, ale pak jsem si to rozmyslel. Jo. What's going on? To by nedopadlo dobře. Takže já jsem nahrával, teď nevím jak se ta hra jmenuje, ale tam byla samá hudba. Byla na tom založená. A ačkoliv já jsem to snad ani nezveřejnil ještě. Ani to zveřejňovat asi nebudu. Jo, tak teď se mi to cukalo. Tak prostě nějaký ty videa kvůli těm písničkám byly zablokovaný úplně. Ale teď se to... Je takhle, já jsem to měl minule nějak jinak. Moment, nemůžu začít. Já si to tady musím ještě nějak odladit. Zobrazení, žádný cukání nechci vidět. Ono totiž ta grafika. Jo, vyhlazování mám vypnutý. Stíny, nemůžu přece vypnout stíny úplně. Protože já mám grafiku jenom 1050, to je plečka. Já jinak nepotřebuju lepší grafiku, ale tady teda jako cukat se mi to nemusí. Kvalita rozmazání, to můžu úplně vypnout, zkusím. To ale asi žrát nebude, to je otázka, to u každý hry žere něco jiného. Tady to jsou nějaký opičárny, 60 fps, hustota světa. Že bych to trochu snížil, to asi nepomůže, ale tady není moc voleb. Tenhle bych mohl dát normální. No, že by to pomohlo. Uložit. Ano. Zpět. Přijmout. Zpět. Co nechci. Puste mě domů. Tak. Teď se trošku ještě udělám kolečko, jestli to bude cukat. Zdá se mi, že je to viditelně jako hnusnější.
No, no, to snad to bude dobrý. Ono nakope. Driftování mezený tím už umím. Tak dělej. Ježíš, on se tam s ním párá. Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers direct to Uncle Paul. Nobody's going to fuck with the chairman. Nobody. No, ale to se mi zase nelíbí, že to mám takhle hnusnější. Tak co je? No, tak zůstane, on už s náma nejede. Dobře. Ale to se musím ale přesvědčit. To, ono to než to zabrzdí. Než vůbec šlápne na tu brzdu, ne, se mi zdá. Když teď začnu brzdit. Je to nějaký zvláštní. Ještě si vlezu do toho nastavení. Kde pak to je nastavení, zobrazení pokročilý. A tady jsem, já si zapnu. Tohle to posouvání v tom menu je hrozný. No, já se tam ani neposunu. Tak. Hustota světla, jo. Světa. Si dám normální. A schválně, co to udělá teď. No. Uvidíme. Mezeník tu šlápnu na plyn, to vím. Tady u toho autobusu to není moc poznat, a do strany. No. Tak tady už budu asi vylejzat. Ani jsem nemusel zabrzdit. No, už jsem tady, když já už neumím bojovat. Tak ty si dej zatelefonovat. Co ty tady čumíš? Tak jdi taky, když jsi záviděl. Tak, koho tady máme dál na holení? Víte mi někoho? A nevím, kde je ode mě. Ty jsi zlej. Hele, tamhle půjdeš. No. Ne, nech toho. Sem. Ale ne, zvedni se. Tak, tohle jsem chtěl udělat. No, co tady máme dál, ukáž. Bys mohl taky někam jít, tady jsou taky telefony. Neotravuj a pojď. Jsou ale jiný telefon. Sluchátkem hezky do hlavy, tak. No, tady je telefon, sakra, všichni budou telefonovat. No, vyřídil ho. Tak tohle bylo ještě jednoduché. Ale tady nějaký stánek, to nechám být. Ale stejně mi přijde. Nech se vykecávaj tak dobře, jak nebudu nic řešit, dokud se nevykecaj. Sakra. Oni mě budou chtít zaživa pohřbít, takže zjistí, že jsem polda. Tak teď už je to dobrý. Tady zastavím a ještě se v tom pohrabu. Tak. Dneska to bude jenom ohrabání se v nastavení. Pokročilá nastavení. Bože, to je... Takže tohle je v pohodě. Tady to je normální. A já když dám vysoká, tak to bude hezký. Že je to tak? Skválně, si to poznám na první pohled. Už si cuká i menu. Poznám jenom, že se to cuká a vypadá to stejně. No ale tohle žere teda pěkně. To mi cuká i myš. Tak to dám normální, tak. Za to bych si tady mohl zapnout třeba... Nic. Uložit. Zpět. A tu mydlit držky. Tak,
Verstand mich. Mám výfuk na střeše. Tak. Puste mě na ně. Oni mě na ně nepustěj. Ale podezřelý červený autobus. To budu muset sejmout. Je to jasné. Teď nevím, jestli ho mám vytroubit, anebo vybourat. Vytroubit. Ježiši. To bych si vzal druhou ruku na to. Je daleko, musím blíž. Ježiš, to jsem nechtěl. Ne, to bude asi těžší, než jsem si myslel. Z toho důvodu, že se potřebuji udržet na silnici. Já to vemu zkratkou. Proti směru. Tak by měla být někdy nějaká volba, že to otočí ty směry na silnici. To je hrozný tohle. Pořádně to rozjedu. Tak trošku tě tady vytroubím. Už je to na maximum, ne? Brzdí. Tak, přebral jsem mu lidi a odvezu je na tržnici. Co za člověka nevinného? Já Polda. Nemá se tam motat. Ježiši, jak to, že po mně jdou? Já nic. To je asi součást mise tohle. Páchám to tebe takhle sejmu. Tebe taky. To se mi nepovedlo. Autobusem je mám snímat. To nejde. To vůbec nejde. Přesto jsem ho dostal. Dobrý. Ještě jsou tam dva. Už jsem zase někoho zabil. Minus 20, sakra. To nebude dobrý skóre pro Poldu. Tak mě předjďte, ať vás můžu zabít. Tak jde ze strany, tak se ti to líbí. Budeš muset opravovat semafor. Už jenom jeden za mnou, ne, furt dva? Tak pojďte, já přibrzdím, abyste to zvládli, když nejste tak dobrý, no, já to chápu, že nemůže být nikdo tak dobrý jako já. Pryč. Ještě, že tady nevylíze jako v GTAčku a hned mě nevytahujou ven. Teď jsem to řekl, takže od téhle chvíle v dalších misích to určitě začne. No jeďte, ne. Já se nemůžu otáčet, tady je to vám naproti. Ježíš, co to je za lamy? Lamy. Opravdu dneska potkat pořádného gangstra, který umí aspoň jezdit autem, to je kumšt. No tak pojď přede mě, já budu couvat. To je teda rychlost, tohleto. Teď upředu. Ach jo. Já kdybych mohl vystoupit, já radši nebudu vystupovat, protože ještě by mi to zničilo tu misi, tak. Sakro. A ono jich je tam asi nekonečno, takže já jim musím opravdu ujet. To jste se zbláznili. Ale podle toho, jak jsou tupí, tak zase to nebude asi tak těžký. Tak dobře, já jim teda zkusím ujet, tak to v protisměru. Promiňte. Tam jsou Poldové. Těm to zdá se nevadí. Teď se za mnou furt držej. Tak já musím podjet někam jinam. Takže pojedu úplně stejnou cestou zase. To je zmatek. Tak, a teď to mám tady prostředkem. Můžu si ještě takhle přidat. Vemu to tady dolů. Mohl jsem to vzít tam na dálnici. Jenže ten autobus taky nebude úplně nesmrtelný, na to kojdu jen. Hele, hotovo. Můžu jít do cíle. Paráda. No, ty cestující budou trochu vyděšený. A tamhle vidím spokojenost cestujících naplno. Tak v pohodě. No, stejně se ten obraz nějak cuká teďka.
Já už do toho nastavení nepolezu. A novou grafárnu si kupovat taky nebudu. Tak. Můžou být rádi, že se mi sem dovéz, ještě nadávaj. No, tohle ženská to pochválila. Zkušenost u policie? Nic. No, triády. 15 litrů. No. Hrozný vozidlo, tohle z toho. Měl bych někomu zavolat, říká Jackie. Ale já z toho radši vylezu. No, konečně už jsem v nějaký normální podobě, než v podobě autobusu. Já mu teda musím zavolat. Jakže se to volalo? Volalo se něčím, co jsem si říkal, že si v životě na to nepřijdu. Tak na co bych nemohl přijít? To bude nějaká backspace? Ne. Tak delete. To co by to ještě mohlo být? Já se musím podívat do nastavení. Hra a ovládání. Rady. Já nesmím hejbat myší. Jak hejbnu myší, tak mi to skočí to označení tam, kde mám tu myš. A už to nejde. Tohle není ovládání. Nastavení hry a ovládání. Musí být někde tam napsaný, ne? Rozvržení ovladače. Otevřít telefon, šipka nahoru, no tak opravdu na tohle bych nepřišel. To je jasný důkaz, že bych na to nepřišel, ani když už jsem na to přišel. Takže podívám se tady na hlášení. To stejně číst nebudu. To je nějaký nový, poznám ho, že je nový. Asi nepoznám. Tak jdu zavolat Stradovi. Ty stíny jsou teďka ale opravdu hnusný. Bam Bam klub. Dobře, podívám se do Bam Bam klubu. Tak. No, tohle auto jezdí docela dobře. Kde je Bam Bam klub? Já myslel, že mi to bude ukazovat. Ale tady chce někdo nějakou... To si pamatuju. Co je tohleto? To je ono, tam mám jít. Tady je zase na mě přichystaná past. Přesně vím. Rychlá oprava. Tam půjdu až potom. Teďka jdu teda sem. Počkat. Legenda, pravý kontrol. Co je to? Štítek, cíl kšeftu. Umístění 7 tady za všechno se umístuju někde v nějakých žebříčcích. No ty stíny jsou ale hnusný tady na tom autě, jak to tam bliká, to si musím zapnout. To nejde takhle. Musím vypnout něco jiného. No ale v nastavení jako ovládání to nebude. Já nevím, proč si to místo grafiky nemůže vybrat třeba procesor, aby to zvládalo, co potřebuje. Kvalita stínu, tohle jako normální kvalita stínu, tenhle hnus. Tak já dám vysoká. Co mi to nehne. A nebo filtrování, já dám vyšší filtrování. Schválně, uvidíme. No, ale to zase, než se tady uloží. No, je to lepší. Ale stejně je to hnus. Uvidím, chvíli to přežiju a pak uvidím, jestli mi to bude štvát nebo ne. No už se mi zdá, že mě to štve. Hele, tady ten autobus. Hele, tady je to auto. Ty nic netušíš. Je, promiň. Počkej, já tady takhle zastavím. Nic netušíš, jo. Tak. Dej to sem. Má ještě větší plečku, než jsem měl já. Ale to moje auto náhodou jelo dobře. Je z toho nějaký otřesený, tak si mám pár peněz.
to hodit do nějaký garáže, kam to chtějí. Peacemaker, překonávám ho. Minuta 36. Musím jít čistou jízdou, jo. Nestíhám na to koukat dole, jo. Už pojedu minutu 37. Teď jsem to zmrvil. A tady bych to ani nedal. Stejně. Tak bych ho překonal v žebříčku a objevil by se tam někdo jiný. Ježiš, kudy to jedu. Vypadalo to jako nějaká pouliční, postranní ulička, ale ne pouliční. Tohle kdyby byla reálná hra, to by nedopadlo dobře. Tam hodil placáka radši. Garáže, paráda. Kšeft. 37 litrů, nedostávám nějak hodně peněz. Dobře, já se nebráním. A hele, tamhle je zrovna ta laskavost. To je ty auta tady slisovaný? Bych to dal všechno do sběru. Na konce skoro celý auto. No, spíš půlka. Ale to by odjelo, jestli to má náhod napředek, jakože ne. I když u těch hongkongských groví. No, takže já potřebuji tamhle udělat nutně tu laskavost. Jsem říkal, že budu dělat všechny laskavosti. Dejte mi nějaký auto. Ne, tohle ne. Tohle třeba. Taková hnusná barva. Tam totiž bude ženská stát nad autem a opravovat ho, nebo nebude si s tím vědět rady. A já jí mám pomoct. A když jí pomůžu, tak přiběhne její kolega. Přetáhne mě kladivem přes hlavu. Nebo krumpáčem, jak se sakra jmenuje ta montpáka. No prostě tím hasákem nějakým mě přetáhne přes hlavu. Ukradne mi prachy. Takže já to teďka neudělám. Já tam vlítnu. Teď jsem nedával pozor, mě to zvýšilo tu životnost. Tamhle dole. Mám červenou a už mám i trochu modrý asi. To je asi ono. A přejedu tu ženskou rovnou. A nebudu žádnou laskavost dělat. Tady je to takhle míru milovně. Hele, mrtvola. Zahnu. Tady to znám, to místo. Tady jsem hodně bojoval. Tak a tady je ta, že... Někdo otravuje, když tady zrovna plánuju. Vlastně, koupím si auto. Můžu si na šedém trhu nakupovat vozidla. Tak to je ona. Tady mě přetáhne, ale já jí zajedu rovno. Se tady jen takhle projedu. Hele, kufr tamhle. Ten si vemu hned potom, co tohle dokonám. Ujni, teď všichni tudy pojedou. Chceš pomoc? Tak já ti pomůžu do hrobu. Ona je smrtelná. Tak je aspoň... Odjedu s tím autem, ne? Ještě prověřím její nesmrtelnost. Jsem nějak... Rozhasilo to auto. Kde? Ona tam stojí, nebo? Ona stojí? Ona zmizla? Ona už tady není. To je parchant. Taky ještě ukradnu to auto aspoň. Nemám píchlý kola nebo něco, že to je takový nějaký divný celý. Se tady možná objeví ještě později. Tak ani zabít nejde. Ani ukrást auto jí nejde. Tak nic, no. Tak jestli se tady příště objeví, tak já se nechám nachytat. Podívám se na mapu. Tady. Co mi to říkalo, že mám někam zajet pro auto, ale kam? To jsem? Obchod s automobily. To asi ne. To je legální tohle. Tam to bylo něco nelegálního. Kam já se vrtnu? Já se nikam nevrtnu. Já budu muset přestojit a dělat nějaký policejní mise. Protože bez toho se to prostě asi dál nehne. Co je tohle? To jsou kšefty. Takže to nechci. Ale tohle budu muset udělat. Aby se posunul ten příběh dál. No, to nejde jenom jet na gangstra. To je škoda. Ale je to pochopitelný, dej to sem.
Vypadá, že to trošku pojede. Jo, tady jsem chtěl ten kufr. Ale to cukání se mi vůbec nelíbí. Otevřít. 5 litrů. A nejhorší je, že to cuká jenom na streamu. Tamhle vedle, jak je spuštěná normálně hra, jako bych normálně hrál. Tam to jede absolutně plynule. Jedu dobře, jo. Pohled trošku ze zhora si dám. Jak se tam složil. Sanitka. Tady budu mít někde tu základnu policejní, tajnou, mám dojem. Už jenom 150 metrů, trošku to tady vykácím. Tam budu kšeftovat s tou ženskou. Tak, takhle se parkuje. Vždycky mezi sudy. Co se tady flákáte? Jo, ty si tady budeš něco zapisovat, nějaký stav elektroměru, jo? Já mám tě přetáhnout pěstí. Já jsem mu to vyrazil. No a už si nic nezapíšeš, co? Co teď budeš dělat, no? Nevíš. Já ti poradím. No, to by stačilo. Čítil se nějaký Bohemia Energy. Tak, co se tady děje? What are you doing here? I'm sure you and Penju have a lot of top secret backdoor business to attend to. Look, I'm sorry about how I acted in there. You know, just playing the part. I'm already out there on the streets. I hear things like this ketamine racket. I'll see what I can dig up. How's that for an olive branch? Serious? Just like that? Look, I'll help where I can. What? I'm just a little shocked. I'm just used to Penju's people being more like him. I just think we'd be better off helping each other. Come on, what do you say? I could really use the help if you're willing to give it. All right. Tak už se mnou kámoší, tak je to dobrý. Pošlu zprávu Mingovi. Winston chce, abych tě zkontroloval. Je všechno v cajku. Sejdeme se v krámě s nudlema. Dobře. To vypadá na bitku. Dej mi něco. No to nezajímá. Dobře, jak já jdu pryč. Kde se, jsou tady dveře? Jste mě tohle. No jo. Tak. No pěkně jsem to zmaloval. To zase jo. A nevadí, jedu dál. To nastartuje, nebo co s tím dělal? Byla doba. Tak, hele, ne, nebudu vystupovat. Ty jídla budu jíst jenom, když se k tomu nachomejtnu a budu tam v nějaký dobrý pozici a ne, že tady budu zastavovat u každého stánku. Jenže já jsem si měl dát nějakou... Hele, už je tam ta ženská znova. Tak já tam jedu. Dobře, vím, co se stane, musím si nechat dát přetržku. Ale musím. Řekl jsem, že budu řešit všechny. Pěkná ulička, to se mi líbí. Ta by se tak krásně dala zajet teďka. Hele, není to nějaká jiná, tam ta byla hubená. Mám takový dojem. On tohle vypadá taky. No, těžko říct. Nabídnout pomoc. Ježišmarja. Já ti pomůžu tím, že odjedu. Tak, že by mi třeba ty ostatní potom pomohli, jo? To ne. Tak schválně. Jo, ty máš problém s autem. Tam někdo... Co tady děje? Podívejte se pod kapotu, dobře. Já se podívám. A už je tam. Čau. 1500 mi ukrad. Pocem. Možná jsem si na něj měl vzít auto. Ty zaplatíš.
A zase jdu po něm. I minule jsem šel po něm, místo abych profackoval tu ženskou. Ono by to stejně asi nešlo. A nebo bych ji zabilo. Bylo by. Kam pak to jdeme? Ne, do vody ne. Ježíš, vylez. Aspoň, že se neutopí tady v té hře. Ne jako v GTAčku. Trojce a Vice City. On tady leží. Tady bude bitka. Tamhle mrtvola ve vodě. Sakra, to je prostředí. Pěkný ring. Jste si jako mysleli, že mě tady dostanete, jo? Pojď sem. Trochu tady zmydlím. Já chci otočku ve vzduchu. Alá Chuck Norris. Tak teď. Ne. Tak ty pojď na otočku. Tak. Tak se mi to líbí. Ještě si tě zvednu. A půjdeš ven. Tam zaplul pěkně. Úroveň 2. Kvalitní jídlo a pití. Regenerační účinek všech potravin je dvakrát delší. Rostlinný čaj je dvakrát silnější a energetické nápoje jsou o 50% účinnější. Dobře, dostal jsem zpátky 1500, co mi ukrát. Ještě mám další level. A nemůžu si to tady někde... Jak se to zase otvíralo? Escape. Vylepšení. Trénink boje. Tady mám ty dvě sošky. Nebo ne? Úder kolenem. No, to musím... Hele. Ne. To musím prostě k tomu trenérovi. Tam jsem ještě nebyl. Takže jdu zpátky. To je počasíčko. Teď už tady doufám, ty lidi nebudou se vybavovat na dešti, ne? No, někdo tady jde. S deštníkem, ale zapomněl si ho rozevřít. Tenhle už byl chytřejší. Tomhle zmokne cigáro. Tak. Kam teď? Tady je nějaký policejní. Setkejte se s Mingem, takže jdu za Mingem. Popstar vodítko 1. Se musím odsaď vymotat. Dejte mi nějaký auto, nebo fichtla aspoň. Není tady nic? No, není. Co to je? Co to tady děje? Auto zapíchlí v druhém autě. Zajímavý, no. Ale tohle je furt to moje auto, tak já si ho nechám, nebudu ho zrazovat. Měď. Ten ještě to nadrbne, to je doba. Kufr, ten už jsem vyžral. No. Moudřejší ustoupí, takže to znamená, že jsme oba blbci. Když jsme do sebe nabourali. Proč mám jít doleva, když tamhle vidím, že mám jít rovně? Zbytečný. Teďka je zrovna taková náročná scéna, že tady prší, vůdlesky jsou všude, ačkoliv to není ray tracing. Ale kdybych řekl, že je, tak to všichni mi uvěřej. A přesto se to nespomaluje. A pak je tam jasný den a dělá to cuky. Ten fichtlař, to mu nevadí, že mu prší na hlavu? Tamhle ten s tím deštníkem to dělá, tam ta ženská se zbláznila úplně, se tak lekla, až nám převrátila. Tak, tam jdu pěšo, aby mě asi autem nepustili, když vypadá to, že jo. Co to je? Co se tady válíš? Jo, tady na tebe neprší, nebo jo? Tady na tebe prší, ty blbče, kdyby si šel o kousek vedle, tak tam si v suchu. Tady to bude míru milovný, hele, co to je? To je on. Asi jo? No.
Star since I left Dog Eyes. I'm not sure how he's gonna take it. Want me to talk to him? Yeah. I'm just about out, so grab my next shipment and make sure everything's cool. Takže ty chceš, abych tady pro tebe něco dělal. Doufám, že dobře zaplatíš. Ne, ale to není ono. To, kam jsem měl jít. To je hned vedle. Ale jo, je to ono. On se to změnilo jenom. Tohle už je jenom pokračování. Aha, takže ono se to bude měnit víckrát. 200 metrů. Tam asi pěšky nedojdu. Dejte mi něco. Tady nic není pořádného. Ale ženský, máte tři stejné oblečení, není vám to divný? Že jim nedojde, že jsou v počítačové hře? Může tam, a tady další. Jo. Já třeba kdybych šel po ulici a potkal pět lidí, kteří mají stejné oblečení jako já a dělají stejné pohyby, tak by mi to začalo vrtat hlavou. No, tak jsem sem nakonec došel pěšky. No. Hřiště jsem našel. A tady bude bitka. Tyhle vypadají, že se budou chtít prát. Tady mají křeslo, jo. Že vám do toho nalezou myši a naprší, to vám nevadí. Dobře, já si s vašima hlavama zahraju basketbal. Pojďte sem. Promluvte si s Popstarem. Jo, tak ty jsi nějaký boss, jo. Ty tak proplesknu, že uvidíš. Make sure he's supplied. Sure, I'll fix him up. But what? I gotta get paid in advance. I'll make it easy for you. A couple of deadbeat junkies owe me money. Guys used to deal for me before they became their own best customer. Collect what they owe me and I'll hook your man up. Tak já budu sloužit ještě tomuhle. Co kdybych tě proplesk a byli bychom si kvit? No dobře. No bo já tě proplesknu. To mi fail nemysl asi. Já tě proplesknu. Ne, ona mi fakt failla. Tak aspoň vím, že je to možný, jo. No a když už jsme u toho, tak já udělám ještě jednu věc. Takhle si to přepnu. Teď abych nevypnul něco, co nechci. Tady chci vypnout projektor. Zmizela myš. To, že je tam černo, to je v pořádku, ono to za chvíli naskočí, ale jenom když mám otočený monitory. Když je přepnu, tak už to nenaskočí. Co jsem to chtěl udělat? Jo, chtěl jsem si dát tady projektor z něčeho jiného. Scéna, takhle si to... Ježišmarja, teď jdu něčím jiným. Tohle to chci si vzít sem, abych viděl sebe. A když se nevidím, tak jsem nervózní. Tak. No, můžeme pokračovat. Takže teď to musím opakovat, naštěstí je to tady za rohem. Ale co kdybych ho proplesk teďka, když už mi nemůže nic failnout. Nejde. Aha, já jsem to restartnul, aha. Dobře, tak já s ním pokecám. Nebo už jsem s ním vlastně pokecal. Takže jdu sloužit, no. Zas to není hra podle mě. Kdyby to bylo podle mě, tak mu můžu dát pár facek, on by řekl, o dobře, tak já nic nechci, udělám všechno, co chceš. Co ty chceš? Já se tady jenom dívám, kde jsem a ty tady začneš machrovat. Tak pojď si tady koupit nějakou dobrůdku. Stálo ti to za to? No. Tady ještě někdo červený. Co ty? Ty jsi zlej? Asi jo? Ale bojíš se už, co? Počkej, já si tady... Jo, ty si půjdeš zatelefonovat. Tak pojď. Škoda, že tady není ten druhý telefon. Hele, já jsem to dokonce měl udělat. Jsem se ani nestihl rozhodnout, co tady chci dělat, kam mám jít. Už to mám hotový, jo. Dobře, a jdu asi zpátky. Jako tohle si nemohu vyřídit on sám. Na tohle musí si zvát mě. To je pod mojí úroveň. Co
ty máš zase za keci? Nechceš proplesknout? Kecá a radši odejde, jakoby nic. Máš účes, jak... Já tě proplesknu. Měl s keci, pojď sem. Já nemůžu bojovat, sakra, jsem v nějakým speciálním módu. Škoda. No, tak já si koupím ketamin za 4 kila, ze svýho to zaplatím. Podve. Straťte se policii. Levej shift. Já jsem mu na něj použil jeho vlastní pouta. Hele, teď vy víte, že já jsem spolda, sakra, tak mě nechte bejt. Co to má bejt tohle? Jste neinformovaný? Přece vám nebudu utíkat pěšky. Dejte sem auto. Takových lidí, ježišmarja, co se tady prodávají housky nebo co? Všichni čuměj. Co to je? Protože za mnou jede auto, když všechny poldové šli pěšky a najednou jede auto. Jsem bych takhle trošku kličkoval. Ono mu to nevíde a vyseká se. Nebo se vysekám já. Nevypadá to, že by se vysekával. Střihnu to sem. Musím kličkovat líp. Už klesá. Už jsem pryč. Už jsem v pohodě. Co teď? Zavolejte tank. To bude nějaká ženská, ne? Kontakty, tank. Ah, to je tato. Enough to bust pop star. But I also met a supplier, guy named Fang Shen. Find out where he hangs out and I'll see if I can get something on. I'll get back to you. Vezměte drogy Mingovi. Jako přivezte je jemu, nebo vezměte je jemu. To je jedno, dojedu tam a uvidí se, co se bude dít. 250 metrů, to je v pohodě, už jsem, jako bych tam byl. To je zase ta ulička, ne, on se tam zase žere. Tentokrát tam zkusím zajet. Ono to bude stejně pomalejší, než kdybych tam šel pěšky. Ale musím to vyzkoušet. Ale je jiný žebrák, no tak tady ani neprojedu. Puste mě ven. Ale už jsi nažral, někam jdeš? Jdeš? Tak, až to zboží, já snižovám. Všechno dokončeno. Aktualizace, blablabla. No jasně, takže případ jsem vyřešil. Policie dostanu bonus, který nestojím, ale jinak to nešlo. Dostal jsem 1200, nějaký hlášení a můžu si něco vylepšit. Tady u Poldy, levej kontrol, tak tady. Co je tohleto? Rychlé odzbrojení. Dokážu bez boje odzbrojit nepřátele s palnými zbraněmi. A tohleto pomocí tenkého Jima. Tenký Jim, co to je? Jaký šperák, ne? Nebo co? Se rychle vloupáte do vozu bez vyvolání poplachu nebo rozbití okna. Aha! To je dobrý, tady to je nějaký přeskakování. To všechno chci. A všechno mít nebudu, to je mi jasný. Co je tady dál? Když jsem ozbrojený, můžu podržením pravýho tlačítka myši po odzbrojení nepřítele nebo kontaktním útoku vstoupit do režimu zpomaleného času přimíření. To je nějaký moc komplikovaný. Já si dám tady to kradení, abych krat potichu ty auta. Už mě z toho bolí ruka, jak rozbijím ty okýnka. No. Co zase? Popstar se s dodavatelem schází v parku Lokfu. Koukněte na to. Kouknu na to. Jasně, šéfová. Jenom si tady takhle skočím do zdi. Uni, tuče. Nevidíš, že pracuju. Hele, on už mě poslech. Co to tady na mě ukazuješ? Já myslel, že jde z deště tady pod střechu. No tak si tam dělej, co chceš. Motorku nechci radši, půjč mi tohle. Hezky jsem ho vykop. To zase jo. Ale radši si na mapě označím, kam jedu.
Oni mi tady dávají furt za mý policejní mise. Musím si, jo, vodítko 2, to je zase ještě furt ten popstar. Já mám blbě kameru nastavenou takhle. Musím si to myší nastavit. Ale zase dobrý tady ty statistiky, ve kterých se tamhle dole, jak se to ukazuje. Tady můžu překonávat, tak je dobrý, když máte kámoše. A překonáváte se vlastně mezi sebou. Tak, co se tady děje? To je nějaký hezký kopeček. Oni mi ho nenechali prohlídnout. Tady bude bitka. Ale tu flašku ti narvu do zobáku, to je jasný. Hackněte bezpečnostní kameru, ale nejdřív se musíte zbavit těch gaunerů. Já se jich zbavím, tenhle si půjde zatelefonovat. Ne, tam není telefon. Tak nejdřív si to naplánuju. Takže jeden půjde tamhle nakoupit si nějaký chlast, to asi ten s tou flaškou, ten toho nemá dost. Druhý půjde tamhle do té bedny. A tady to mám hacknout. A nejdřív se jich zbavím. No a tam uvidím, co je po ruce pro ty ostatní. Ty jsi říkal, že jsi chtěl tady něco? Jau, jsem si splet tlačítka, nechte mě. Ty půjdeš sem, jsem říkal. Jsi chlastal, tak tady si nakup. Ale ty asi nepůjdeš vzít, že jo? To není dobrý. Nech mě. Ty hajzle, jeden. Ne, já jsem ještě tady nováček, já neumím. Ne, on zase nečekal, co? A to jsem zase nečekal já. Tak. Pojď sem. Neskoušej to. Jsi marný a ty nečum. Tak, tohle se mi líbí nejvíc, jsem do ten kop. Ze zadu do hlavy. Kde je jeho čest? No dobře, no, tak musím to dostat do ruky nejdřív. Tak znova. Uf. Dobře, tak já vás tady nejdřív trochu vyřeším. Jo. Tenhle s tím nožem, ten se mi ale vůbec nelíbí, tak. Já tě trošku odzbrojím. Hezky jsem zamet oba. Montpáku tě vemu přes palici. Oba najednou pěkně. No vy jste nic nevydrželi, já jsem vás nestihl narvat ani do popelnice. Ale motorky tady nechali. Tak, podíváme se, jak se tady hackuje. Ečko. Ježíš, já už si vzpomínám, tady budou nějaký čísla. Jak to tady fungovalo, sakra? Ne, takhle ne, myslím, že jedna, pak jsem dal dva, pak jsem dal tři. Chybné umístění je žlutý, chybná číslice 3. Takže 0, 1, 2, tam je 4. Čtyřka tam není, tak co? Pětka tam je, šestka. Takže tady bude pětka. Tady bude jednička. Tady bude sedmička. Osmička. Tak devítka. Tak to? No tak znova. Tak tyhle jsou dobře. Trojka bude teda tady. Tady bude čtyřka. Jo, dobrý. Že každý číslo tam může být jenom jednou. Pomocí sledovacího systému ve vašem bytě najděte dodavatele. Běž do bytu. Co mi tady hulíš pod nos? Chtěj, abych tě odnaučil kouřit montpáku. Tak. Taxík nechci, můžu ukrást? Můžu, tak ho chci. Tak, jedu domů. Jdu hackovat, teda sledovat dealery. Doufám, že tam mám nastavenou tu navigaci. Že nejedu někam jinam. Jo, vypadá, že jo. Musím připojit na televizi. No, tak tady už to znám. Tak, parkuje se zásadně nabouráním do popelnice. Použijte sledovací systém ve vašem bytě.
a nemůžete se vykecávat jinde než tam, kde běžím. Tak. Tady už to rychle neběží. Tady televize, spustit sledovací systém, zahodím sem montpáku. Tady North Point. To znamená, že tady to budu hledat. A tady je to na čas, mám dojem. A musím zjistit, kdo je podezřelej. Kdo má ty drogy? Tenhle chvastá tady. To je on. Tak tebe. Na něj pošlu Poldy. Oni ho zatknou. Je to on. To asi nebyl on. Probíhá zatčení. Tak oni ho zatknou. A schválně si to byl on. On to nebyl on. Sakra. Já jsem identifikoval někoho jiného. Tak znova. Tak musím. On má většinou kvádro a kufřík. A tenhle vypadal jako, že tam něco kšeftoval. Můžu to zahodit takhle ručně? Erkem? Nemůžu, ale nějak to zahodit jde. Mám dojem. No nic, to je jedno, on to zahodí sám. Tak, kažte. A čím rychleji ho identifikuju, tím větší mám nějaký bonus. Tam je to na čas. Tohle bude on. Že jo, je nějaký odlišný u těch gangstrů. Kažte. Tak co? No tak já jsem ale úplně poldaná baterky teda. Ne, já jsem dal ještě ke všemu zrušit misi. Ne, dobrý. Tak ale teď opravdu musím našponovat všechny oči, co mám. Tak on tam možná teprve přijde. Teď děsej. Tak. A teď už opravdu. Tady není ani, to byl nějaký civilista, který se tam motal. Takže ty to nejsi, tak to musíš být jedině ty s tím páskem. Támhle ten chlastá, támhle ten čistí motorku. Tenhle to taky nebude. Musí to být tenhle. Protože tyhle dva obchodovali. Ale já jsem zaměřil toho druhýho. Jasně, to bude tenhle. Aha, byla nad ním značka. Jo, dobrý, dostali jsme ho. Co se teď děje? Hlášení místního rozhlasu. To mě asi nezajímá. No ale já chci nějaký prachy a bonusy a levely za to, že jsem ho úspěšně identifikoval. Vypátral. To nic nedostal. Člověk se tady namáhá. Ještě to třikrát udělá blbě. A nic se nedostane. Tak co je teď? Už ty kšefty zmizely. Zavolejte TNK. Kontakty, tank, volám. Dostaneme je oba. Potřebuji převlek. Až teď něco dostanu. Další úroveň to nebude. Psychologické hodnocení. To mám tady. Vejšen. Blá, blá, blá. To bych čet do rána. Tak a už tady mám gangsterskou misi. Tady zelená. Hele, baba. Excuse me.
speak English. Ta gangsterská mise je tohle. You? Yeah, I... Wait, what do you mean? Oh, yeah, yeah, I speak English. I kind of guess. What can I do for you? I'm looking for this place, Old Temple Academy. I thought it was around here. It's supposed to be a kung fu school, but I'm totally lost. I have no sense of direction. Yeah, I think I know where it is. I mean, it's not too far. I can give you a ride. I mean, it'll be easier than explaining where it is. Okay, yeah, that'd be really great. My name's Amanda, by the way. Or Amy. Amanda. Either one is fine. Oh, nice. Nebo Amy. I'm way. Tak já ji zavezu do chrámu. A tam mám ale jenom fichtla v garáži, ne? Nebo jak to dopadlo? No. Tohle tu javu. Nic jinýho, ne? To se dá dělat. Ona nemá helmu, hele. Já jí dám asi pokutu rovnou. A jdu blbě. Něco kecá. Musím si to přečíst. Vlastně dodělala vysokou, dlouma, je na cestách. Promiň. Chvíli se bude potulovat. Trick to Hong Kong is learning to live by ancient Chinese wisdom. Look both ways before crossing the street. Always buckle your seatbelt and only apply makeup at red lights. Don't text and drive, you know, that kind of thing. Words to live by. So this is the Bam Bam Club. Back home I saw a restaurant that looked a little bit like this. Don't let the locals hear you say that. Ježiši. Hele, no já si to teďka nemůžu vzít. Nebo můžu? Můžu. Snad neuteče. To potom nechci hledat, když už jsem to našel tady omylem. Nemůžu, já nemůžu slíst. Je donucený tam dovíst. No, já jsem tady. Dobrý, tak vysmahni. This is a pretty cool place for a kung fu school. Unfortunately, the school isn't in the temple. Well, not that temple anyway. Didn't they use this temple as a backdrop for what was it? Fists of Carnage? No, it was used as the grandfathers of the Shaolin Fist. No, ona tam nejde. Do školy umění, tam chci taky. Tam vrátím sošky. Jedu nějakou zkratkou. A naučím se nějaký dva chmaty. No, to je tady někde schovaný takhle. A tady je ta ulička. Jasně. Isn't this school supposed to be in a temple? Takže já jsem sem ani dřív nemohl. Já to objevím až teď s ní? Aha. Can I help you? Yeah, I'd like to sign up for some kung fu classes. I read about your school in my guidebook. Your guidebook? Yeah, it said you teach a style with a long lineage. But in spite of all that, it's still considered very effective. You want to take classes, okay. And you, did you also read about this place in some book? Well, I... Wait. I know you. Yes, Sifu Kwok. I used to be your student. I'm Wei, Wei Shen. Yes. The one who went to America. You brought this girl back with you. Your skill level with girls, very good.
Now time to assess your skill level in Kung Fu. Teď mu převedu, jak to umím. Toho prostě zmasím a je to. A nemůžu chytnout. Kolínko, podkopnutí, jo. Tak co s ním? Co kdybych tady zbyl někoho jinýho? Asi nejde, prostě tady do něj musím bušit. Dokud neuzná, že to umím. Že tím se mám zaměřit, aha. Doleva. Šezámek aktivní pomocí pohybu. Pohybu plus úderu do různých směrů. Ať to nemlátí to teď, jo? Aha, že dozadu. Aha, dobrý. Tak znova, sem. Tam. O tebe. Tak. Podkopnutí, to umím. To je tohle. Ještě jednou. Ještě ti to nestačilo. Porazte studenty, prosím vás, já s váma tady vymetu. Jahu. Hele, jeden na jednoho, co to tady zkoušíte? Tak, ale pojď, můžu tě sebrat. Jau, jau. Nemůžu, já nemůžu sbírat, oni mi sebrali polovinu útoků. No, tak tohle asi bolelo. To by ten student neměl radost, kdybych to zaprovedl. Stačí? Nestačí. Ale já ti dám největší otočku. Raz, dva, tři. Pojď nahoru ještě. Já jsem to na něm chtěl vyzkoušet. Try to teach them compassion and discretion, and pray for the best. Sifu, I don't think there's much more you can do. Oh, Jade Rat. The song dynasty, right? Very good. Sam budu vracet ty sošky. Už mám dvě. Like 1,000 years old or something. That's real? Part of a set of 12. One for each animal of the Chinese calendar. Sifu, you used to have the whole set. What happened to the others? Stolen by a former student, corrupted by the triads. I'm so sorry to hear that, Sifu. So was I. A neboj, já tě najdu, prosím tě. Sometimes you just have to let things go. I should close up. It was good to see you again, Wei. And your lovely fiance. What? Okay, that was fun. What do you want to do now? I need to get home, but I will definitely call you later. Tak půjde domů sama, jo, teďka. Když jsem netrefila, tak domů trefí. Telefonní číslo na Amandu mám. Cvičební úbor a nějaký záznamy. Popstar zaparkoval auto před hřištěm a převlékl se. Sledujeme, co bude dělat dál. Ale já chci vrátit ty dvě sošky a naučit se nějaký nový údery. Našel jsem sošku. Výborně.
I must confess, I was surprised to see you back. I had hoped that you might have escaped Hong Kong, escaped its influences, its problems. We took them with us when we left. So coming back didn't change much. Are you ready to confront them now? Teď ještě dlouho kecáš, jich tam odvezu, odnesu víc, tak už nebude tolik kecat. Teď ještě má co vysvětlovat. Tak. Zlomení nohy. Tohle to všechno mám, takže já si tady můžu odemknout. Že jo. A to ani nevím, že to mám. Tohle je... Jasně. To umím, to je podkopnutí. F. Chycení plus držet. Úder pro složení nepřítele. A to je za běhu, ne? Tohle to zlomení nohy. To je F. Kop a podržení. Raz, dva, tři. Útok kolenem umíme. Navázení na omračující úder. Raz, dva, podržet a jeden. Takže co tady máme novýho? Odzbrojení po složení. Odzbrojím nepřítele. Zatím nepotřebuju. Kop s otočkou srazí nepřátele k zemi. To chci. To je raz, dva, tři. A podržeš čtvrtý. Hej. Jo, takže já je mám odemčený, ale nemám je ještě. Aha. Tak omráčený kolenem chci. Teď si to musím naučit. Tak. A on je chvíli omráčený. No, to byl trochu jiný. Tak. Teď je musím zmasit všechny. Mňau, ale jakýmkoliv způsobem teďka už můžu. Co tady na mě zkoušíš? Tak, tak. Si počkám, až začne on. Pěkně pomalu, tak se mi to líbí. Au, ale on je celý od krve. Už se bojí. Jo, on fintil. Už se nebojí zase. Tak. Dobrý. No ještě tu druhou sošku. Zlámaný nohy, zakrvavený, ale v pohodě, zacvičil si. Tak, mám ten útok kolenem. Kde je vchod? Puste mě tam, zpět do hry. Tak, ještě chci druhý útok. Ovce. Našel jsem ovci. Not good for one's karma. What makes you think I'm in the triads? Don't lie to me. If there are things you can't reveal, don't. But never lie. How do we talk about to je správně, to se mi líbí, že nemám lhát. Don't need to. I knew you well once. Don't believe people change that much. But appreciate your faith. Tak, co pak se naučím teďka? Navázání na omračující úder. Tohle s F-kem to moc používat nebudu, takže já zkusím tohleto. Kop, kop, podržet, kop. Nebo úder, úder, podržet, úder. Tak znova. Zase blbě. Tak. To je pěkný. Až zajel hlavou do zdi. Sakra. Raz, dva, tři a prásk. No, tak to jsem si vybral dobře. Vás tady musím takhle trošku pozametat. Mě ale nezraňou. Jenom mě otravují. Kole už. Tak, pojď. Zase se mi to nepovedlo, sakra. No ani jsem to nemohl pořádně vyzkoušet. Musím ven do praxe. Jo, takže jsem se to naučil. A co tady máme teďka?
pořád ten zlatý kapr. Ten zlatý kapr je ale asi ten klub. Nevím, co to je, ale něco to rozhodně je. Hele, tady je mise pro Poldy, ale to nechci. Takže já to jemu hezky tamhle ke gangstrům. Co se tady bude dít? Sekáčky. To nevypadá moc míru milovně. What's going on, Winston? It's Benny, manager of Club Bam Bam, old friend of mine. Now he's working for Dog Eyes. That Hom Gartan is getting back at us for taking his minibus route. Look, I'll go talk to Benny, make him see reason. Yeah. Yeah, wait, you go do that. Chudák ryba, za nic nemůže. Tam porcuje. Tak. No, ale to už se dozvíme příště. Což nevím, kdy bude. Ale určitě brzo. Protože chci pokračovat. Takže zatím čau.